Dobrý večer, momentálně se nacházíme na interiéru 20. narozenin, kde momentálně točíme film, noční film, který se bude jmenovat Pavlovo Štábovo 2. Já se jmenuji Miles Nohova a režisíruju tento film. Co divákům a fanouškům bych řekl, atmosféra je velmi skvělá, kameramanka taky naprosto skvělá, dokumentuje všechno, každé rozhovory, každé dokumentace. Tady jako herci už odchází, nýbrž už jsme velmi unavení. Teda někdo, já, režisér nikdy. A momentálně tady Stanislav Svoboda, jeho hlavní role. Stanislave, jsi v druhé hlavní roli. To je náš druhý hlavní hrdina. Jo. Tak toto byl náš druhý hlavní hrdina, kterou jsme vybrali na natáčení z 20. narozenin. První hlavní hrdina momentálně není přítomen, nýbrž se stal obětí alkoholového obětí, které vlastně, jak vidíte, tak objalo všechny nás. Čili pan režisér, neboli já, tak jsem taky maličko pod vlivem jakési úplné sračky. A nýbrž už vás to nudí. Takže jako se mějte fanfárově. Podporujte nás, prostě, no, podporujte nás, no. Čau. Čau.